My se věnujeme přítomnosti, věnujeme se tomu, co se teď děje na trati, protože do své první kvalifikační jízdy přijíždí Michal Tichonil. Protíná první zatáčku, bohužel druhou květin zlovu se nepřipisuje. Přijíždíte třetí květin zónu, zónu a dostává se do velice obtížného úseku. Tady musí využít potenciálu, který je vědicový dospěválec pod kapotou. Dostává se do velice pravý zatáček, tak snad nesazil ani jeden kůžílek. No a za Michalem je moc pěkná první kvalifikační jízda, která si určitě zaslouží náš potles. A Michal Tichonil nám dokazuje, že i s relativně slabším vozem se dá zajít kvalitní výsledek. O tom, jak moc kvalitní se dozvíme, to, jak moc kvalitní se dozvíme za malou chvilku. Lukáši, musím s tobou naprosto souhlasit, je vidět, že Michal Tichonil opravdu krásná, čistá jízda.